Ahoj Best Players, opět jsme venku, protože je krásně. A řekneme si něco o tom, jak si nastavit zvuk na aparátu. Týká se to hlavně baskytaristů. Jo, to mimochodem, že? Takže, co dělat s aparátem? Máte krásný nový aparát, že jo? Máte na spoustu čudlíků, že jo? Třeba různý táhla. Zapíchnete jacka, že jo? A zahrajete. Tak co se děje, že jo? Samozřejmě musíte začít od toho levýho potenciometru, na kterém je napsaný gain. Máte tam taky ještě občas tlačítka, který jsou, buďte tam mute, to samozřejmě znamená, že si zamutujete, že vám to nebude hrát, pokud protichý ladění. A pak je tam ještě tlačítko a na to obzvláště bacha, kde je napsáno třeba minus 12 dB, jo? A nebo třeba minus 16 dB, podle toho, to jsou decibely, že jo? Podle toho, jaký máte aparát. Tak to je proto, když máte aktivní baskytaru, tak vám to stlumí, že jo, citlivost toho vstupu, jo? Že vlastně ta basa hraje potišeji. Já osobně to nepoužívám, ani když mám aktivní baskytaru. Protože jsem zjistil zkušenostma, že ono vám to nejenom stlumí ten zvuk té basy, ale i změní. Nevím, jak je to možný, ale prostě ta basa nehraje tak dobře, jako když je to vypnutý, tahle ta funkce. Takže vždycky vlastně používám jakoby vstup pro pasivní baskytaru. Ještě u některých aparátů jsou i dva ty vstupy, aktiv, pasiv, když tam není tady to utlumování. Tak to je tolik tomuhle. Teď tam máte potenciometr, který se jmenuje gain. A to je vlastně zajímavý, protože tím si ovládáte vstupní citlivost a podle toho, jak máte silný vstup baskytary, tak vy si tam doladíte ten ideální vlastně poměr, jak krmíte ten aparát. Jo? Takže čím máte silnější výstup z baskytary, tak tím méně si můžete nastavovat ten gain. Jo? Samozřejmě to ovlivňuje i kvalitu vašeho tónu. Čím víc gain doprava, tím ten tón je širší a takový, jak bych to řekl, takový masivnější. Že jo? Když ten gain stahujete víc, jakoby před 12. hodinou, tak zase máte takový konkrétnější, kulatější zvuk basy. Opravdu funguje jenom díky nastavování gainu. Takže zapojíte basu a teď hrajete a zkuste hrát co nejvíc, tak jak budete hrát třeba na koncertě, jo? Že se do té basy budete opírat. A přidávejte postupně gain, až vám začne klipovat, nebo dokud neuslyšíte, že ten aparát už začíná kreslit malinko. Tak to je ten moment, kdy se zastavte a to je ideální vlastně nastavení gainu. Pak si jdete na úplně konec sekci, že jo, aparátu a tam máte většinou, že jo, v angličtině je to jako master nebo volume se to jmenuje prostě a to je výstup na koncovém zasilovači. No a ten si nastavíte už podle toho, jak potřebujete vy, abyste hráli na hlas. Uprostřed je sekce equalizéru a tu doporučuji na začátku nastavit na nulu, takže na 12. polohu a začít od toho. Takže když zahrajete, tak poslouchejte, aha, chci tam víc basů, chci méně basů, že jo. Tam máte, že jo, potenciometr samozřejmě bas, takže přidáte, uberete a posloucháte, co se děje. Jo, pozor, zvláště u basů, basáci mají tendenci jich tam vždycky dávat víc, než je potřeba. Jo, většina sálů hodně basuje a hodně to pak duní, takže spíš si ty basy ubírejte, než přidávejte. Tak tolik pro dnešek vše a mějte se krásně.